Takže já vás všechny zdravím, tohle je moje první video z karaoke party. Dneska bych vám chtěl ukázat můj talent. No a tohle bude asi speciál za 5 odběratelů. No, nic moc, ale děkuju, že mě takhle podporujete. No, doufám, že se to časem zvedne. Teďka jsem zase začal. Tohleto video bude hodně střihnut, já se moc omlouvám, ale no, takže asi zase začnu natáčet videa. Doufám, že se vám to bude líbit. Bude to teďka hlavně mě chytl Minecraft, nemůžete mě hejtovat. Budou tady videa z Annihilationu, možná znáte Gameroom server, Survival Games, a nevím. Pak tady budou možná videa z FIFA 14, Walking Dead, určitě budu točit. A nevím, co si dáme. Dáme si Titanic. Tak jo, dáme Titanic. Doufám, že to nebude mít tolik dislike jako minulý video. Vyspíváme se hlasivky. Hi, I'm Paul McCartney. I've often said if slaughterhouses had glass walls, every Every night in my dreams I see you, I feel you. That is how I know you. Go on. Far across the distance and spaces between us, you have come to show you. Go on. Near, far, wherever you are, I believe that the heart does go on. Once more, you open the door, and you're here in my heart, and my heart will go on. Zatím to jde. Uvidíme, kolik nazbíráme bodů. Můj best byl 7030. Love can touch us one time and last for a lifetime and never let go till we're gone. Love is when I love you. One true time I hold you. In my life will always go on. Near, far, wherever you are, and believe that the heart does go on. Once more, you open the door, and you're here at my heart, and my heart will go on. Za chvilku bude konec, doufám, že to bude hrozný. You're here, that's now
will stay forever this way. And what's there in my heart? My heart will go on and on. Hrůza, já vím. Lead singer, lead. What the fuck? Počka, no tak tohle si přiblížím. Doufám, že se vám video líbilo, ale vidíte. Počka. No, tak tohle by bylo pro dnešní video všechno. A já doufám, že se vám líbilo. Určitě dejte like, odběr a pokusím se vám natáčet docela. Jak se řekne, já jsem nebyl. Jo, je to pravidelně, to slovo je pravidelně, pokusím se pro vás natáčet zase ty videa pravidelně a teďka, zrovna teďka se vám přiblíží něco, tady v tomto okruhu se vám to přiblíží a doufám, že se vám dneska video líbilo, tohle číslo je znak štěstí, takže děkuju a čau.